Výsledky výzkumů často zůstávají skryté za zdmi laboratoří. Trans Silvam propojuje vědu s lidmi. Podpořte nás, přeneseme archeologii z knih mezi veřejnost. Odhrneme vrstvu konzumu, zrychlených zpráv a instantních zážitků. Připomeneme skutečné hodnoty. Žáci na našich přednáškách pochopí, že dějiny nejsou jen nudná kapitola z učebnice. Budou pracovat s replikami nálezů, navštíví lokality a naučí se číst příběhy ukryté v krajině. Dějiny jsou pro každého. Zdravotně znevýhodněným žákům ukážeme, že i pro ně. Poslechnou si vyprávění archeologa, uchopí do ruky repliky nálezů či hmatové mapy. Se zahraničními kolegy připravujeme odborné stáže. 30 dní opravdové archeologie na výzkumu v Itálii. Nabízíme šanci získat naše stipendium, aby se stáží mohl zúčastnit opravdu každý. Zveme veřejnost na skutečný archeologický výzkum v Itálii, na zaniklé římské město Castrum Novum. Pod vedením archeologů budete první, kdo odhalí střípky minulosti ukryté tisíce let. Uspořádáme pro vás exkluzivní team building, který má smysl. Váš tým bude spolupracovat, objevovat minulost i sebe. Každá firma, která nás podpoří, pomůže držet vědu při životě. Přidejte se k nám, staňte se spoluzakladatelem. Podpořte nákup vzdělávacích materiálů a hmatových pomůcek, stipendijní fond a tvorbu programu pro školy. Nebo si přijďte sáhnout na dějiny s odborníky, kteří zkoumají minulost už více než 15 let. Trans Silvam, aby se dějiny jen nečetly, ale žily. Podpořte prosím naši práci a pomozte založit Trans Silvam.